som bratrancom majiteľa domu a ten ma pomerne prirodzene oslovil ako architekta, aby sme mu vymysleli dom. Ten pozemok kedysi patril babičke a babička kedysi vlastnila jeden z dvoch mlynov, ktoré v Opatove máme. Takže vlastne hlavná úloha bola o tom nájsť, čo je možné odstrániť a akým spôsobom vlastne vytvoriť priestor, kde by mohol vzniknúť ten nový rodinný dom a potom čo urobiť s tými zvyšnými časťami stavby, ktoré tu zostávajú. Ten původní mlýn jsme vnímali všichni, i my, i klienti, jako hodně hodnotnou součást. Ale ten mlýn byl poměrně velký a nemělo smysl ani ekonomicky, ani objemově ho zachovávat celý. Takže jsme vybrali vlastně ty části, které zůstanou. To se zhmotnilo jako do jedné hmoty, ten mlýn starý, že bude taková pracovní, taková drsná část. Jenže potom ta rodina samozřejmě potřebuje i někde bydlet. Tak to je ta novostavba u potoka. Ta je úplně jako v kontrastu s tou starou stavbou. No a taky je potřeba mít někde to, co jako dneska používáme, auta, sekačky a tyhle ty užitkové věci. A tím vznikla ještě ta třetí hmota, která ale je postavená tak, aby se mohla doplnit do jejího krovu další obytná část. Ten poměrně zložitý pozemok, který byl k dispozici, vám neumožňuje úplnú slobodu v ukladaní tých priestorov. Tým pádom vy musíte byť veľmi priestorovo ekonomická. Vlastne ako keby sme vytvárali nejaké puzzle. Ale súčasne je veľmi dôležité pre nás ako architektov, že nechceme, aby to bolo ako keby priestorovo nezaujímavé. Čiže naozaj sú tam miesta, kde sa môže zdať, že sa vlastne ako keby priestor plitvá, ale je to o tom, aby tie jednotlivé miestnosti poskytovali nejaký priestorový zážitok. Myslím si, že kdyby se takhle na venkově stavil, jako jsme tady viděli, to znamená, že se to staré ponechá staré a doplní se novým, tak by naše vesnice vypadaly skvěle. A zároveň tady vidíme současný přístup k bydlení, moderní dům s rekuperací, který ale zároveň citlivě zapadá do toho místa. A právě to povídání si toho starého domu s tím novým si myslím, že se tady velmi dobře povedlo a že duch vlastně té vesnice v sobě skrývá a přináší velikou kvalitu, která tady určitě je.